Petra Kaňkovská je dcera Milady Pospíšilové, ale nežili spolu. Nespojují je žádné zážitky, radosti ani starosti. Osud tomu chtěl, že žili každá svůj vlastní život. Obě si na tento fakt zvykli a nevyhledávali se. Ale jen do okamžiku, kdy se matka, Milada Pospíšilová, rozhodla požádat svoji dceru o pomoc v nouzi. Tato ale rázně odmítla. A tak se nakonec přeci jen po letech sešli. A to přímo u soudu, který má rozhodnout, zda je dcera Petra Kaňkovská povinná své matce pomoci. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatelky Milady Pospíšilové proti odpůrkyni Petře Kaňkovské o návrhu na určení výživného podle paragrafu 915 odstavec 2 zákona číslo 89/2012 Sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit či pozměnit? Ano, trvám na tom, paní soudkyně. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Navrhovatelka vyrůstala v neúplné rodině. Její matka se často stěhovala a střídala zaměstnání. A to samé si do života odnesla i sama navrhovatelka. Nikde neměla stání. Ráda cestovala a její život postrádal jakýkoliv pevný řád. A to se nezměnilo ani v okamžiku, kdy založila rodinu a porodila dceru. Roli vzorné matky a manželky vydržela hrát jen pár let. Jen do doby, než si uvědomila, že jí ani jedno z toho nečiní šťastnou. Vždycky jsem svým spolužačkám záviděla jejich mámy. A to i když na ně nadávali. Říkala jsem, buďte rádi, že nějakou mámu máte. A teď jsem na tom podobně. Taky mámu mám, nadávám na ní a říkám si, jestli mi nebylo líp, když jsem o ní nevěděla. Vážně mám matku jenom proto, aby mi ničila život? Paní odpůrkyně, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Ne, nesouhlasím. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Navzdory osudu vyrostla z Petry Kaňkovské poměrně sebevědomá mladá dáma. Měla krásnou útulnou restauraci, kde trávila dny a společnosti dělali stálí hosté. Večer doma naopak ocenila klid a přítomnost svých čtyřnohých miláčků koček. Tak žila a byla svým způsobem spokojená. Já jsem fakt nechtěla, aby ta situace dospěla až sem. Je mi to strašně nepříjemný, ale já nemám ráda úřady a soudy už vůbec ne. Ale vážně jsem, fakt jsem nemohla dělat nic jiného. S mojí dcerou prostě není rozumná řeč. Na druhé straně se aspoň zase po letech vidíme. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, moje mandantka je matkou zde přítomné odpůrkyni. Dala jí život a pokud to bylo možné, starala se o ní. Dnes se moje mandantka nachází v tíživé životní situaci a pokud se nebudeme odvolávat přímo na zákon, domníváme se, že je minimálně morální povinností zde přítomné paní odpůrkyně se o svoji matku postarat a zajistit jí odpovídající životní úroveň. K tomu se ale odpůrkyně staví odmítavě. A proto nemáme jinou možnost, než domáhat se spravedlnosti soudní cestou. Děkuji. Děkuji vám. Paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, vy od své dcery, tedy od paní odpůrkyně, požadujete výživné. Co vás k tomu kroku přimělo? Tak podívejte se, mně už není 20. Trápí mě astma. Musím doplácet na léky a prostě na to nemám. Tak jsem si říkala, že mi teda holka musí holt pomoct, to se nedá nic dělat. Jako každý máme nějaký svoje práva, že jo? To nepochybně, paní navrhovatelko. Mě zajímá, jakým způsobem žijete? Mohla byste popsat svou životní situaci? Tak žiju v takovém malém zahradním domku, v takové kolonii zahrádkářský. A jak? No, mám tam postel, takový malý kamínka a plynový vařič. Přes to je všechno, léto, co tam máte, ano? Jo. Přes léto to celkem jde, ale v zimě mi tam teda moc do zpěvu není, to mi věřte. To znamená, že tam tedy pobýváte celoročně, je to tak? No, jo. A jinou možnost bydlení nemáte?
Já teda fakt nechci být nějak neurvalá, ale vy si vážně myslíte, že kdybych mohla bydlet ve vile s bazénem, tak že bych tam nebydlela? Paní navrhovatelko, zajímá mě, jaké jsou vaše finanční příjmy. Já mám důchod, ale fakt úplně minimální. Vy jste řekla, paní navrhovatelko, že každý máme svá práva. Pokud jste v jakési finanční tíživé situaci, tak vy máte právo zažádat si o sociální dávky. Udělala jste to? Ježiši, paní soudkyně, tohle to po mně nemůžete chtít. Jako já a úřady, to mi věřte, to fakt nejde dohromady, to ne. To nicméně vás musím vás upozornit, že na sociální dávky opravdu právo máte a už je na vás, jestli o ně zažádáte či nikoli. Z toho tedy vyplývá, že se spoléháte výhradně na pomoc vlastní dcery, je to tak? Tak má peníze, že jo, ale... Mám peníze, to jsou moje peníze, děkuji. Jistě. Ale já jsem tě porodila. Dobře, paní navrhovatelko, jak vysoké výživné si představujete? Tak to již snad určíte vy, kolik mi má měsíčně dávat, ne? Paní navrhovatelko, slyšela jste mou otázku? Jo. Jaká je vaše představa? No, my jsme si tady s paní zástupkyní říkali, že tak asi 10 000. Protože já bych jako... Nežila pořád jako poustevník a měla jsem taky aspoň občas na nějakou tu 10 000? Radost, že jo, jo. Nebudu se k tomu vyjadřovat. Paní navrhovatelko, to jsou nemalé peníze, 10 000 žádat od vlastní dcery. Poté, co jste se sama rozhodla nezažádat si o sociální dávky, protože, jak sama říkáte, pohybovat se na úřadech je pro vás asi složité. Jo, to teda je. Dobře, trváte na částce 10 000 korun, ano? Trvám. Dobře, děkuji. Soudu to v tuto chvíli stačí. Paní navrhovatelko, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrkyně, předneste prosím vaše vyjádření k návrhu. Děkuji vám. Vážený soude, rozhořčení a šok, jaký prožila moje mandantka, když byla vyzvána, aby své matce platila výživné, snad ani nejde popsat slovy. Protistrana argumentuje morální povinností starat se o matku. Na to můžeme říct, ale jen jediné. Pokud by se navrhovatelka byla chovala jako matka, ve vyplácení výživného by moje mandantka neviděla žádný problém. Je tu však jedno velké ale. A sice, že navrhovatelka se nikdy jako řádná matka nechovala. Proto se nám jakýkoliv požadavek na vyplácení výživného jeví jako naprosto absurdní. Návrh tímto zcela odmítáme. Děkuji. Děkuji vám. Tak, paní odpůrkyně, postavte se. A nyní si vyslechneme váš pohled na celou situaci. Vy jste slyšela argumenty vaší matky, tedy paní navrhovatelky. Vy jste slyšela částku, jakou by ráda od vás dostávala těch 10 000 korun. Já vás žádám, abyste se k celé situaci vyjádřila. Dobře, řeknu to ve zkratce. Tak tahle ta paní, která tady tvrdí, že je moje matka. No to jsem teda. Nech mě mluvit, prosím tě, ano? Děkuji. Moje matka není, nebyla a nikdy matkou nebude. Dobře, to je váš kategorický postoj, nicméně je uvedená v rodném listě. Nechte se vysmát, paní soudkyně, ten cár papíru. I kdyby tam byla uvedena panda, tak to vyjde úplně na stejno. Musím se zeptat, jaký je váš vztah k vaší matce? Upřímně, je mi naprosto lhostejná. Vy víte, v jaké situaci se vaše matka nachází? Ano. Necháme v práci dopis se dcerevný psaní o tom, jak je na tom strašně špatně. Ale to, jestli je to pravda nebo ne, to opravdu nevím. Každý si může napsat, co chce. Dobře, zeptám se na jednu věc. Vy jste spolu někdy žili v nějaké ve společné tedy domácnosti? Ano, žili, ale to jsem byla ještě hodně malá. Takže nějaké kontinuální vztahy s matkou nemáte? Neudržovali jste? Ne, ne, ne. Dobře, teď se vrátím k tomu, co jste řekla před chviličkou, k tomu dopisu, že vám nechala v práci dopis, ze kterého jste vyrozuměla, v jaké životní situaci se nachází. Řekla jste, že na ten papír může kdokoliv cokoliv napsat v podstatě. Vy své matce nevěříte? Ne, měla by se to stejný, kdybyste byla na mém místě, paní soudkyně. Paní odpůrkyně, já vás požádám o jednu věc. Chápu, vidím, že se určitým způsobem snažíte ovládat velmi, ale mluvte trošku hlasitěji, abych vás vůbec slyšela. Zeptám se znovu, věříte vlastní matce? Ne, nevěřím. Děkuji, paní odpůrkyně.
Uvidíme, jak budou probíhat další výslechy, uvidíme, jaká fakta budou padat. Zatím to soudu stačí. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte doplňující otázky k paní odpůrkyni? Ano, mám. Postavte se. Paní odpůrkyně, v zákoně se praví, že děti, které jsou schopny sami se živit, jsou povinni zajistit rodičům slušnou výživu, pokud toto potřebují. Mm-hmm. Víte co, mě je úplně jedno, co ona potřebuje. Tady jde o to, že prostě se o mě matka nestarala a prostě to tak nejde. No, paní můžete odpůrkyně... Ano, chcete ano, něco chtěla jsem jenom říct, že mi můžete mávat zákonem před očima třeba do soudního dne, ale já vám opakuju, že tahle ta ženská ode mě v životě neuvidí ani vindru. Paní odpůrkyně, když už nic jiného, tak tahle ta ženská, jak vy říkáte, je vaše matka. Dala vám život. Ano, ale tím to pro ní zvadlo. Pokud vím, tak se o vás starala, věnovala se vám. Starala? To nemyslíte vážně. Na mě i na mého tátu se vykašlala. Tak to ne, ty nejdůležitější roky, ty jsem strávila s tebou. A který to jsou ty nejdůležitější roky? Ty první roky. Ty jsem byla pořád s tebou a strávila jsem s tebou spoustu času. Ty myslíš ty festivaly a dejchánky s tvýma kamarádama? Viděla jsem ty fotky, já jsem byla v kočárku a ty si ho psala kolem ohně s čelenkou na hlavě. Lahváčem v jedné ruce a joitem v té druhé. Paní odpůrkyně, vy si myslíte, že by se matky kvůli svým dětem měly vzdát svých přátel? Myslíte vážně, neříkám, že by se měla něčeho vzdávat, ale mohla se starat o svý mimino, trochu to omezit, to snad mohla, nebo ne? Ale ani táta jsme jí prostě nebyli noc dobrý. To není vůbec žádná pravda. Já jsem tě vždycky milovala. A proto jsi v mých 5 letech vzala roha? Protože jsi mě tak moc milovala? Paní odpůrkyně, řekněme, že vaše matka chybovala, když od vás a od vašeho otce odcházela, ale neuvažovala jste někdy nad tím, že k tomu třeba měla nějaký závažný důvod, že třeba s vaším otcem dobře nevycházela, že si nerozuměli, že mezi nimi byl jakýkoliv problém? To vás nikdy nenapadlo? Táto z toho úplně vynechte. Táta byl ten nejskvělejší člověk na světě. Ale a teď už jako není? Ne, není, před měsícem umřel. No. To nám je, paní odpůrkyně, opravdu líto, ale pojďme se vrátit k jednání. Je více než zřejmé, že vaše matka na tom není dobře. Ostatně to vám vytýčila v nejednom dopise. Řekněte mi, pro vás je opravdu tak těžké, tak problematické pomoci vaší matce v nouzi, kor, když vlastně to pro vás není žádný problém? Protože pokud vím, tak vaší restauraci se daří velmi dobře. Opravdu je to pro vás tak velký problém? Paní zástupkyně, hrajete tady na city. Já to chápu, ale na téhle nudli mě vážně neutáhnete. Já vám znova všem opakuju, že tahle ta paní, která tu sedí, ode mě nic neuvidí. No jistě, kdo má hodně, nedá nic, že jo? Tak to je smutné, paní odpůrkyně. V tuto chvíli nemám více otázek. Pane právní zástupce, máte otázky ke své mandantce? Ovšemže, děkuji. Paní odpůrkyně, tedy ta situace je taková, že vás matka opustila, když vám bylo 5 let, nestarala se o vás až do vašeho věku 37 let. A teď žádá, aby vy jste se tedy starala o ní. Řekněte, proč víte vůbec, proč vás opustila tehdy? Mluvila jste s tátou někdy o tom? Ano, když jsem se o to párkrát bavila jako dítě, táta to většinou přešel. Řekl mi později, že máme takovýto klasický květinový dítě, takovej hippísák. Taková veselá, přátelská povaha, ale hlavně, že nikdy nikdo nevydržela. Mm-hmm. Ani v práci, ani ve vztahu. Dozvěděla jste se, nebo teda zajímala se někdy o vás vaše matka v průběhu vašeho dospívání, poté nebo dospělosti, jak se vám daří, třeba jestli jste zdravá, jak se vám daří ve škole a tak? Pokud vím, tak několikrát zavolala nebo poslala ušmudlený pohled cest. Když vám bylo teda 5 let, vás opustila, došlo k nějakému kontaktu vůbec potom někdy? Mluvila jste s ní? Ne, s matkou ne. Nikdy. Taky nešlo, že jo? Dobrá, když tedy vás matka opustila, jak jste to jako dítě vnímala? Co jste cítila? Jak jste to prožívala? Nerozuměla jsem tomu. Nechápala jsem, proč máma odjela na dovolenou, to mi tedy říkal táta. Ani tvůj táta nechápala. Čili táta vám řekl, se snažil to nějak
Ano. Říct teda, ne, že vás opustila, ale že odjela na dovolenou. Ano, ano, to mi tady říkala táta a já jsem prostě nevěděla, proč mě nevzala sebou. Začala jsem se obviňovat, že se na mě zlobí za to, že jsem zlomila, že jsem rozbila ten její hrneček oblíbený, tak jsem si myslela, že to mám za trest. Ale že se maminka určitě vrátí. Čili vy jste se začala sebe obviňovat z toho, že nemáte matku, že je to nějaký trest za to, co jste jako dítě udělala. Pak ale začaly, myslím, i psychické potíže. Nebylo to jenom takové obyčejné sebeobviňování. Hmm. Začala jsem se počeravat, přestala jsem mluvit, protože maminka vždycky říkávala, že jsem moc užvaněná. Já jsem nevěděla vůbec tohle. Tak jsem si říkala, že když mluvit nebudu, táta to řekne mámě a ta se brzy vrátí. Ale nezlobte se, nechce se mi už o tom více mluvit, je to pro mě velmi citlivé téma. Já tomu rozumím, paní odpůrkyně, ale my jsme se domluvili, že o tom budeme mluvit, protože to opravdu k věci a pomůže nám to osvětlit celou situaci. Já tedy, jestli mohu, tak si to dovolím říct za vás. Vy jste si začala ubližovat. Hmm. Vy jste bouchala hlavou o zeď. Je to tak? Ano. Vy jste se kousala a byla jste přesvědčená o tom, že když sama sebe potrestáte, tak se matka vrátí. To byl váš psychický stav, když jste byla dítě. Poté, co vás matka opustila, ale, ano? Ale to jsem fakt vážně nechtěla, Beruško moje. Neopovažuji se ke mně přiblížit. Paní navrhovatelko, zůstaňte na místě, ano, sedněte Pardon. Si. Pardon. Pokračujte. Jak to tedy pokračovalo? Vy jste dle informací, které mám od vás, skončila v péči psychologů, poté psychiatrů. Podařilo se nějak vám překonat ty vaše problémy? Ano, velice mi to pomohlo, ale dodnes mám problémy. Beru antidepresiva, špatně spím, trpím úzkostí a tak, ale jsem přesvědčena, že za to může ona. Dobrá, vážený soude, já nemám na svou mandantku už další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky paní navrhovatelce? Ano, mám, vážený Postavte soude. Se. Paní navrhovatelko, tak nám tedy řekněte, mě by opravdu, a myslím, že všech tady přítomných zajímal důvod, proč jste opustila svou pětiletou dceru. Tak já... Proč jste odešla od rodiny? Já nevím, proč jsem odešla, to... Nevíte? Víte, to bylo na mě strašně všechno rychlé. Já jsem se hrozně bála. A teď si vemte, dítě, manžel, barák. Já jsem v tom tenkrát neuměla prostě chodit. Já jsem nikdy v životě nic podobného nezažila. Moji rodiče spolu nežili a já jsem fakt nevěděla, jako, jak se mám starat, nebo jaký to bude, když se budu starat o rodinu, o dítě. Paní navrhovatelko, vy jste řekla, že to na vás bylo rychlé. Pokud to vidím teda v tom nějakou logiku, vy jste 5 let v tom vztahu, v té situaci vydržela. To znamená, že 5 let jste měla čas nějakým způsobem si na to zvyknout, přijít na to, jak to funguje. To nebyla žádná nějaká návalová rychlá situace přeci. Vím, že její táta chtěl ještě druhý dítě, k tomu nějaký manželský povinnosti, mateřský povinnosti. Zkrátka na mě toho bylo strašně moc. Tak jsem si vzala nějaký čas na rozmyšlenou. 30 let? 30 let jsi si vzala na rozmyšlenou? Rozmýšlíš si, jestli je rodina pro tebe to pravý ořechový? Ale já jsem se chtěla vážně vrátit, jenomže jsem se bála, měla jsem strach, že mě zpátky nepřijmete. Určitě. Dobrá, tak zkuste v tom pokračovat. Vy jste uvažovala o tom, že se tedy vrátíte k rodině. Udělala jste nějaký krok konkrétní? No, udělala. Jako jasně. No, co jste udělala? No, to by mě taky zajímalo. No, to bylo tenkrát snad nějak kolem Vánoc. Už asi bylo hodně dávno, vidím, že vzpomínáte. A to bylo, a to by mohlo být tak 12. Já jsem se tenkrát vrátila zrovna z Mexika a měla jsem pro ní nějaký dárky. Mm-hmm. A tak jsem je chtěla s tátou překvapit a... Tak jsem čekala před domem a dodávala jsem si odvahu. No a co bylo dál? Jak to skončilo? Jak to pokračovalo? Jako zrovna, když jsem chtěla zazvonit, tak se otevřely dveře a ven vyšly teda moje dcera, její táta a nějaká paní. Oni se drželi za ruce a táta jim dal oběma pusu a
pak tuším šli stavět Sněhuláka. A tenhle ten doják? Ne, to víš co, jako tenkrát mě to bylo strašně moc líto, protože ten zážitek, to vaše štěstí, to bylo pro mě tak silný. Já jsem strašně brečela, fakt mi to bylo hrozně líto. Já ale nerozumím, paní navrhovatelko, proč jste tedy, když už jste byla v té situaci, neoslovila svou dceru nebo vlastně nenavázala ten kontakt? Co vám v tom bránilo? To zase to bylo ten můj strach, to jak jsem se bála. Ale z čeho strach, prosím vás? No, že mě moje vlastní dcera odmítne. Tak to je hlavně, že se máš na co vymluvit. Ale já se nevymlouvám, zajímavý. To vážně tak bylo. Mm-hmm. Prostě já jsem dostala strach, tak jsem se sebrala, odjela jsem. Já jsem se tenkrát rozhodla, že vás nechám žít ten váš šťastný život. A proto jste odmítla navázat kontakt se svou dcerou, ano? No. Protože váš manžel měl už jinou. Jo. To byl pro vás důvod, proč 30 let... Tenkrát já jsem se tou dobou prostě asi jako rozhodla, že odejdu. Mm-hmm. A to vám vydrželo 30 let a teď po 30 letech se vracíte, když jste ve finanční nouzi a žádáte od mé mandantky, od své dceři, peníze. Za to, že vy jste ji opustila a 30 let jste nenašla jeden důvod, proč byste se k ní mohla vrátit. Tak vaši poznámku nebudu komentovat, pane zástupce. V tom případě ani já nemám další otázky, vážený soude, na paní navrhovatelku. Děkuji. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke své mandantce? Ano. Paní navrhovatelko, říkala jste, že jste měla strach z života, který jste začala žít po boku svého tehdejšího manžela. Jste ale měla snahu s tím strachem bojovat, je to tak? No... Jistě, já jsem začala chodit tenkrát na léčení a dneska si myslím, že by se tomu říkalo asi terapie. A já jsem vážně chtěla změnit svůj život a uspořádat si ho, protože jsem chtěla hlavně kvůli svým malý dceři. A věděl váš tehdejší manžel o tom, že nejste příliš šťastná? No, jasně, že to věděl. Říkala jsem mu to mockrát, jenomže on to byl takovej trouba. Laskavě neurážej tátu, ano, děkuji. Ale byl to trouba, prostě on na takový věci nebyl. On vůbec nechápal, že někdo může mít nějaký pocity. On byl v tomhle tom směru takovej jednoduchý. On to měl v životě vždycky, to tak prostě měl, že to měl nastavený tak, že tady máš peníze, nakup, uvář, postarej se o malou. A jeho vůbec nezajímalo, že já se trápím, že jsem smutná. Takže u něj jste pochopení nenašla. Ne, to nenašla a navíc... Prostě já jsem chodila na psychiatrii, na ty sezení a tenkrát jsem pro něj byla už jenom obyčejný blázen, který za nic nestojí, začal se ode mě odtahovat a nejen to. A nejen to? Co dalšího, paní navrhovatelko? No, když jsem byla tenkrát na tom léčení, tak... On si potřeboval vylít svoji dušičku, na kterou teda mimochodem nevěřil, tak šel za mojí kamarádkou a on nevěděl, co si o tom má myslet. On nevěděl, jako jestli já jsem skutečně blázen, tak to chtěl zřejmě pochopit, tak ta moje úžasná přítelkyně, teda pardon, kamarádka, mu to vysvětlovala několik týdnů a hlavně po nocích. Naznačujete tím, že vám byl nevěrný? To by táta nikdy neudělal, lžeš? Já nelžu, já to vím. Prostě ona, ta dobrá duše, moje kamarádka, mi to totiž řekla, víš? Paní navrhovatelko, a byl toto ten důvod, proč jste se rozhodla odejít? Bylo to v tomto momentě? Jo, tenkrát jsem o tom začala uvažovat, protože, víte, já jsem se na jednu stranu strašně snažila. A on místo toho na druhé straně, aby mě pomohl, aby mě podpořil, tak se začal tahat s mojí kamarádkou. Dobře, vy jste o tom tedy začala v té době uvažovat. Kdy jste se ale definitivně rozhodla? No, když po mně chtěl, abych se mu začala hlásit, abych mu oznamovala v přesný čas, v přesnou dobu, co dělám, kde jsem, s kým jsem, co děláme s Petrou a tak. A když jste to nedělala? A když jsem to neudělala, tak potom na mě doma večer řval,
Nadával mi, že jsem magor, že mám se jít nechat zavřít do blázince i s těma svýma pitomýma pocitama. Tak já už jsem to pak prostě nevydržela a tak jsem se zbalila a odešla jsem. No, co jste dělali asi tak vy? Ježišmarja, jediný, když na tebe táta řval, tak to kvůli tomu, že z mě strčila sousedce na hlídání a šla za svýma kumpánama. Jenomže já jsem se tam chodila vždycky vybrečet. To bylo jediný, to jsou keci jediný tohle. Místo a vždycky jenom na chvilku. Víš ty vůbec, jaký to je, když s tebe někdo dělá nesvéprávního blázna? Jo, díky tobě, to vím opravdu moc dobře. Já vám děkuji, nemám více otázek na mou mandantku. Děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědka Jiřího Koukala. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastnícím jednání? Jsem soused paní Navratilky a taky kamarád. A s paní odpůrkyní se znáte? S paní odpůrkyní se neznám. O tom, v jakých podmínkách paní navrhovatelka žije, o tom víte? To mi je známo. Co byste k tomu řekl? Paní navrhovatelka má chatičku naproti mně. Jak jsme říkal, jsme sousedé. Má jednu místnost, skromně zřízenou, kuchyňský kout. WC má venku, nemá koupelnu. Jsou to docela takové nuzné podmínky, takže občas se jí snažím i vypomoct. To slyšíš, veď? Slyšíš to? Dobře, děkuji vám, pane svědku. Paní právní zástupkyně, navrhla jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, jak dlouho se znáte s paní navrhovatelkou? Nějaký čas se známe už. Takže se znáte dobře? Známe se dobře. Takže víte i o tom, že se mé mandantce nedaří příliš dobře ani po finanční stránce. Ano. Snažíte se jí třeba nějak pomoci? Tak je to trošičku těžší, protože z mojeho důchodu jen tak vyžiji, ale snažím se jí pomáhat i hmotně. A to znamená jak? Dávám jí nějaké oblečení, občas zajdeme s Milátkou do restaurace na oběd, na večeři, vypere si u mě občas. Jasně, chápu. Pane svědku, a co víte o poměrně komplikovaném vztahu tady mé mandantky a paní odpůrkyně? Ten vztah je složitý, docela mě to mrzí. Milátka mi o tom hovořila a divím se, že ještě dnes existují lidi, kteří se chovají takto k vlastní matce. Nechápu to. Pane svědku, a víte, čím se paní odpůrkyně živí? Je mi to známo. Paní odpůrkyně se má, vím, docela dobře, protože vlastní malou restauraci na náměstí a tudíž se jí daří docela dobře, že vám není hanba takhle se chovat. Jo. Slyšíš to teďko, ne? Já vás vidím po prvé životě, jak vy víte, jak já se na tom mám? Zjistil jsem ještě mimo jiné, že ano? Vy vlastně jídlo, které neprodáte, tak dáváte do azylových domů. Proč nedáte mámě nějaký jídlo? Nějakých pár korun jí nepřidáte? Mojí mámě? Jo. Protože o tom člověku, o který můžu říct, že je skoro moje máma, to nepotřebuje. A tahle ta paní to určitě není. Pane svědku, a je to tedy tak, že když jste zjistil, jak se daří paní odpůrkyni a že se jí daří velmi dobře, poradil jste tady mé mandantce, aby se na ní obrátila s prosbou o pomoc? Ano. To jsem byl já. Já vám děkuji, nemám více otázek na svědka. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkovi? Mám, vážený soude. Děkuji. Pane svědku, já budu teď trošku osobní. Nemůžu se zbavit toho pocitu, že vás odněkud znám. Já, když jsem se připravoval na tuto kauzu, tak od paní odpůrkyně jsem dostal k dispozici mnoho fotografií z jejího dětství. Je, prosím vás, možné, že jste byl na těch fotografiích z jejího dětství, že jsem vás tam viděl? Nevím o tom. Nevíte o tom? No, já mám dojem, že opravdu to jste vy a že se neznáte s paní navrhovatelkou jenom pár let, protože to byly fotografie z dětství, kdy jí opravdu bylo 5 a míň let. A já vás poznávám z těch fotografií. Vy se znáte s paní navrhovatelkou hodně dlouho. Přes 30 let, pane svědku, je to tak? Je to tak. Je to tak, takže to přiznáváte. Vy se na těch fotografiích objímáte,
s paní navrhovatelkou líbáte, opravdu to naznačuje tomu na to, že to je, že jste měli mezi sebou nějaký vztah? Byl to blízký vztah? Podívejte se, párkrát jsme si vyšli, šlo o normální vztah, nevidím na tom nic zlého. Přiznáváte, že šlo o vztah, ano? Šlo o vztah, jakýsi vztah, nazval bych to tehdy v té době jakýmsi úletem. Cože, tak ty si děláš srandu, já jsem pro tebe byla jenom úlet? Ale milátko, neber to takhle, tehdy, ale dnes to už tak není. Ty jsi věděla, že já mám vlastně před svatbou a ty jsi měla manžela, ty dítě, teď už to tak není. Jenomže to dítě, ta dcera, ta je totiž taky tvoje. Cože? Cože? To není, to rozhodně není. Můj táta umřel, vychoval mě, staral se o mě. Rozhodně to nebylo tohle hippiesácký pometlo. Vážený soude, mohu prosím ve světle této okolnosti položit otázku paní navrhovatelce? Ano, prosím, postavte se. Paní navrhovatelko, to, co jste před chvíli řekla, si máme vysvětlit opravdu tak, že tady pan svědek je otcem mé mandantky, paní odpůrkyně? Jo, ano. No, já nemůžu být otcem no toho to dítěte. Já nemůžu mít děti. Kvůli tomu se se mnou manželka rozvedla. To jako myslíš vážně? Ano. Já jsem si byla stoprocentně jistá, že jsi to byl ty. Tak jako vidíš, všechno je zase jinak. Pane bože, co je tohleto za šaškárnu? Já snad potřebuji své prášky. Pane právní zástupce, máte nějaké další otázky k paní navrhovatelce? Vážený soude, nemám. Já si opravdu myslím, že tento případ opravdu teď vidíme úplně v jiné dimenzi. Takže já už nemám otázky jak na pana svědka, tak ani na dobře, paní děkuji. Navrhovatelku. Dobře, paní navrhovatelko, posaďte se, chcete se, paní odpůrkyně, postavte se, chcete se k tomu vyjádřit? K tomu, co jste se právě dověděla? Oh, já snad na tuhletu situaci ani nemám slov. Nevím, celé se to mi zdá jako nějaká pohádka, špatná pohádka. Nevím. Pokud si přejete, já můžu v tuto chvíli stanovit nějakou přestávku. Ano. Pokud jste schopná pokračovat dále, tak bychom, myslím, měli pokračovat dále. Ano, dobrá, pokračovat dále. Budeme pokračovat. Ano. Dobře. Tak, v pořádku, můžete se posadit. Ty na mě nemluv, prosím tě, nemluv na mě teďka. Děkuji. Paní navrhovatelko, já vám přesto dám prostor, abyste řekla, můžete se postavit a můžete sdělit, po případě soudu, co byste k této situaci ráda řekla? Možná asi by teda moji dceru zajímalo, kdo jí vychovával, když to nebyl jako... Tak sakra, kdo byl můj otec? No, on to teda jako... Já jsem si myslela, on to byl tvůj otec, jak říkáš, ten člověk, co se o mě staral, co se mě o tebe staral, ale já jsem ho fakt znala jenom chviličku. Já jsem s ním sotva spala jednou a tou dobou už jsem, jak to tak vypadá, byla těhotná, takže když jsem mu řekla, že čekám dítě, tak si mě chtěl hned vzít a já jsem si tenkrát říkala, jako proč ne, že jo, furt je to lepší, než abych zůstala s tebou, abych zůstala s dítětem prostě sama, tak mně to přišlo jako takový dobrý řešení, no. Dobrý tak, řešení? To snad nemyslíš vážně. Dobře, děkuji, paní navrhovatelko. Posaďte se. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni paní Jaroslavu Sýkorovou, rozenou Královou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastnícím jednání? Tak tady Petrušku znám, protože jsem dlouhá léta žila s jejím otcem a prakticky jsem ji vychovala. A paní navrhovatelku vidím dnes poprvé, ale samozřejmě vím, že existuje.
Vy jste řekla, že paní odpůrkyni znáte dobře, protože jste ji prakticky vychovala. Vy jste tedy její nevlastní matka, ano? Ne, to ne. Tak bych to neřekla. S jejím otcem jsme se nikdy nevzali. Měli jsme se rádi všichni tři a papír jsme na to nepotřebovali. Jarušku, ale on to prý nebyl můj otec. Prosím tě, kdo pak to říkal? Tak, to není pravda. Paní svědkyně, já odpovím za paní odpůrkyni. My jsme tady před malou chvíli měli docela vypjatou situaci o tom, kdo je vlastně skutečným otcem paní odpůrkyně, a paní navrhovatelka to pravděpodobně neví. Paní svědkyně, v kolika letech jste se seznámila s paní odpůrkyní? Ano, ano. Tak Pétě bylo asi 10 nebo 11 let. Byla spíš takovej kluk než holčička. Nosila kalhoty, byla nakrátko stříhaná, střílela ze vzduchovky. Dobře, paní svědkyně, já vás zastavím, protože ano? Mě až tak nezajímá to, jak vypadala paní odpůrkyně v těch letech, kdy jste se seznámili, ale jak vypadalo to vaše soužití od chvíle, kdy jste začali žít v podstatě pohromadě? No, my jsme se nejdříve jako spíš oťukávali, všichni tři asi tak rok. A pak bylo to... O Vánoce jsme se sestěhovali a byly to pro mě nejkrásnější Vánoce, protože jsem vlastně dostala skoro dceru a skoro manžela. Tak a začali jste tedy poté fungovat jako rodina? Ano, přesně tak. Dobře, paní svědkyně, co si o celé tady této docela, řekla bych, komplikované kauze myslíte? No, já si myslím, že někteří lidi by měli zůstat tam, kde jsou. A kde? Vůbec v díře, nebo kdekoliv jinde. Tak si to prostě nevylézat. Protože když dokáže ženská opustit svoje dítě, nejsem sprostá, nepoužívám sprostá slova, ale tuhle tu ženskou bych nejradši poslala někam do... Ale ne, nebudu sprostá ani kvůli ní. Dobře, děkuji, paní svědkyně. Musím k tomu podotknout, že každá mince má dvě strany, tak to k tomu přistupujme. Děkuji, pane právní zástupce, navrhl jste předvolání svědkyně. Můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste tady vstoupila do vztahu otce a dcery, když paní odpůrkyně bylo 10 let, to znamená, že ji znáte opravdu už hodně dobře. Když se ohlédnete zpátky, jak jste vnímala už vlastně dnes svoji nevlastní dceru, dalo by se říct, jaká byla jako dítě? Hrála fotbal, střílela ze vzduchovky, byla nakrátko ostříhaná, jak jsem řekla, nosila kalhoty, ale to se není čemu divit, když ji vychovával tatínek, ale postupem času jsme to společně všichni tři zvládli a jsem pyšná, že jsem z Péti vychovala tak krásnou mladou dámu. Já vidím, že se usmíváte a ty vzpomínky jsou asi teda hezké, mám z toho taky opravdu radost, ale určitě jste věděla o tom, že paní odpůrkyně v té době měla psychické potíže. Věděla jste o tom? Ano, to jsem věděla. Prakticky jsme se seznámili u jejího psychiatra, kde jsem dělala asistentku. Mm-hmm. Vy máte nějaké odborné vzdělání v psychiatrii? Ne, to přímo ne. Jsem zdravotní sestra. Ale spoustu let jsem pracovala na jednom psychiatrickém oddělení v nemocnici. Možná bych byla taky někde jinde. Nech jí mluvit, prosím tě. Děkuji. S ohledem na ty vaše letité zkušenosti na psychiatrickém oddělení, řekla byste, že za psychické potíže paní odpůrkyně opravdu může odchod tady paní navrhovatelky z rodiny v tom věku 5 let? No určitě jsem o tom přesvědčená, protože poněkud lehkovážný přístup tady matky v tom na Petrušce, ano, v těhotenství, zanechal na Petrušce
následky. Vy máte nějaké informace o tom, jak to vypadal ten lehkovážný přístup paní navrhovatelky? Ano. Byla schopná popíjet alkohol a kouřit marihuanu. Když byla těhotná. Ano, přesně tak, Mariano, když čekala Petrušku. Tak jsem si občas cucla, no a co? Jako na to snad ještě žádný dítě nikdy neumřelo, ne? No, na cucnutí určitě ne. Ale byla jste schopná popíjet až do rána a tatínek Petrušky ji kolikrát hledal po nocích a našel ji někde zpět. Paní navrhovatelku hledal, ano? Ano, přesně tak, přesně tak. Matku. Kde ji našel? A našel ji kolikrát zpytou pod obraz někde v parku. A tak, to si ještě no je tak drzá co? Chtít na Petrušce peníze a ožebračit jí. Ježiši Maria, tak jsem byla mladá. Prostě chtěla jsem se ještě bavit a něco si užít, než se mi narodí dítě. To je na tom něco divného. A to vás netrápí svědomí? Tadle to může říct matka? Paní svědkyně, myslíte si, že tím, že moje mandantka, paní odpůrkyně, se léčila nejdřív teda u psychologů, poté u psychiatrů a taky díky tomu, že jste do rodiny vstoupila vy a v podstatě jste nahradila funkci tady paní navrhovatelky, která se jí vzdala, teda funkci matky. Myslíte, že díky těmto skutečnostem se jaksi podařilo překonat paní odpůrkyni ty psychické problémy? No, tak myslím si, že některé ano, některé ne. Petruška má stále problémy s tím navázat vztah. Bojí se, že ji nikdo nebude mít rád, že ji každý opustí, ale já si myslím, že jednou najde někoho, komu uvěří a kdo ji bude mít rád. Jedna otázka tedy na závěr. Řekla byste, že paní navrhovatelka je zodpovědná za psychické problémy paní odpůrkyně? Určitě. No jasně. Je. Tady ty dvě jsou prostě čistý jak lilie, že jo? Hlavně, že ty jsi svatá. Vážený soude, děkuji, nemám ke svědkyni další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkyni? Ano. Paní svědkyně, jak dlouho jste žila ve společné domácnosti tady s paní odpůrkyní a jejím otcem? Necelých 25 let. Mm-hmm. To je docela dlouhá doba. Vy jste nikdy nechtěla ten vztah zlegalizovat? Ani ne. Měli jsme se všichni rádi a myslím si, že na to nejsou potřeba papíry. A tak vždycky nejde jenom o lásku, jde třeba i o ty praktické věci. Kdyby se třeba vám nebo vašemu druhovi něco stalo, tak byste neměla přístup k informacím o zdravotním stavu. Pak je to otázka bydlení nebo i v tuto chvíli otázka dědictví. No, já v tu chvíli na ničem takovým nepřemýšlela. Mm-hmm. Prostě jsem je milovala, papíry jsem na to nepotřebovala a na dědictví jsem taky ne. Na dědictví jsem taky nepřemýšlela. Takže opravdu jde pouze o lásku, na kterou nepotřebujete takzvaně papír, jak se říká? Ano, přesně tak. Vážený soude, mohu položit doplňující otázku paní odpůrkyni? Ano, prosím, postavte se. Paní odpůrkyně, byla s vámi paní svědkyně každý den, každou noc, 7 dní v týdnu? Ano, jistě. Občas si brávala směny na psychiatrii, protože byly lépe placené. A jak často si je brala? Několikrát do týdne, nevím, přesně se to nepamatuji. A byla jste ji třeba vy nebo váš otec někdy navštívit v práci? Ne, ona byla na uzavřeném oddělení, byly tam ty nejtěžší případy, takže ona se to nepřála ani já ne. A tak volali jste ji aspoň do práce? Ne, nevolali, nesmí se to, mohlo by to narušit pacienty, rozrušit, takže vždycky volala na mě. To zní logicky. Problém ale je, že tato dáma, paní svědkyně, nedocházela na uzavřené oddělení do psychiatrické léčebny, ale odcházela někam úplně jinam, že? Prosím. Co, paní svědkyně? Nevím, na co narážíte. No, paní svědkyně, vy jste se nikdy za svého druha provdat nechtěla, protože už jste téměř 30 let vdaná. A rozvést jste se také nechtěla, protože byste se tím připravila o poměrně značnou část velkého dědictví.
A tak to tady hrajete na obě dvě strany krásných 25 let. Oběma stranám tvrdíte, že chodíte na uzavřené oddělení na psychiatrickou léčebnu, že vám nesmějí volat a také vás nesmějí navštěvovat. Ruško, že to není pravda. Pravda to bohužel je, paní odpůrkyně. Páni, my jsme teda tady dost dobrá parta. To je prdel. Tak, paní odpůrkyně, chcete se posadit? Ano. Posaďte se. Paní právní zástupkyně, máte ještě nějaké otázky k paní odpůrkyni? Nemám. Dobře, děkuji. Pokračujte dál. Tak co, paní svědkyně, nemáte k tomu co říci? Dobře, já vám to teda řeknu. Jsem 30 let vdaná, ale s manželem si žijeme každý svůj způsob života. Víme o sobě všechno. Nic před sebou netajíme. A prostě domů jsem chodila pouze proto, aby sousedé nic nepoznali. Jak nic nepoznali? Z jakého důvodu? Proč by byl problém se rozvést a vzít si svého druhého druha? Nazvíme to tak. Můj manžel je totiž homosexuál. A proč jste se obrala? Já jsem to dřív nevěděla. Co je tobě do toho, prosím tě? No jenom, že jste tak čistý, že jo? Aha. A já? Můj manžel je homosexuál a v práci má dost vysoké postavení. Udělalo by mu to problémy, kdyby se v tom lidi začali hrabat, a proto jsme o tom nikdy nemluvili. A to je jediný důvod, paní svědkyně? Ne. První důvod byl, že je homosexuál. Ano, a ten a za druhé, manžel je velice těžce nemocný a zbývá mu do konce života už jenom pár měsíců. A svému příteli chce odkázat podle závěti peníze a mě krásnou vilu. Tu vilu chci samozřejmě napsat tady na Petrušku, protože já se cítím být matkou a nejsem ta, která by chtěla brát, ale spíš dávat. Ano, jinými slovy, kážete vodu, ale pijete víno. Z mé mandantky děláte prospěchářsku, ale sama jste naprosto stejná. Děkuji, nemám nic otázek, nám to stačí. Děkuji, paní svědkyně. Váš výslech je u konce, soudu to stačí, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Ne. Děkuji. A z vaší strany? Také ne, děkuji. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Návrh na určení výživného se zamítá. Navrhovatelka prokázala, že nemá příliš finančních prostředků ke své výživě, protože má malý důchod. Zároveň však nebylo v rámci soudního řízení prokázáno, že by svoji finanční situaci navrhovatelka řešila prostřednictvím sociálních dávek, na které by měla nárok. Co se týče přiznání výživného po dceři, soud shledal uvedený nárok neplatným. Navrhovatelka o dceru neprojevovala opravdový zájem spoustu let. Opustila ji, nezajímala se o její výchovu a jediné, co ji dnes zajímá, je přiznání výživného. Dle ustanovení paragrafu 580 odstavec 1 občanského zákoníku neplatné je právní jednání, které se příčí dobrým mravům. Soud proto přihlédl k této neplatnosti a návrh v celém rozsahu zamítl. Soud skončil. Děkuji vám, můžete odejít. Petra Kaňkovská nakonec skutečně odjela na měsíc do zahraničí. Dovolenou si potom všem zasloužila. Když se vrátila, zjistila, že bezdomovec, který pravidelně sedával poblíž její restaurace a vždycky pro ně měl vřelý úsměv, má společnost. Její matku. Nakonec se Petra Kaňkovská rozhodla pro drobné vstřícné gesto. Nechávala jim oběma posílat pravidelně polední menu.
Časem jim oběma ještě nechala upravit zahradní domek tak, aby se v něm dalo celoročně žít. O zbytek se ale museli postarat sami.